Představujeme vám aplikaci Krony Kuků. Potřebujete pravidla v Mergádu zapínat nebo vypínat pravidelně a v určitý den či čas? Krony Kuků je jednoduchá apka, která zapnutí a vypnutí libovolného pravidla vyřeší za vás. Pojďme si představit, jak kukačku používat. Aplikaci zapneme v Mergádo Store. Přejdeme na detail aplikace. Zde klikneme na tlačítko Spravovat aplikaci a u konkrétního exportu si ji zapneme pro její nastavení přejdeme rovnou do aplikace. Na její hlavní straně vidíme pravidla, u kterých si můžeme nastavit čas, kdy se budou aplikovat a kdy ne. Nastavení můžeme provést samostatně pro každé pravidlo. Ve formuláři zvolíme konkrétní den a čas, kdy chceme nebo nechceme pravidlo spouštět, a klikneme na tlačítko uložit. Řádek s pravidlem ze zelená, což značí, že jsme nastavili individuální časový plán spouštění pravidla. Pokud už nebudeme plánovač využívat, můžeme časový plán deaktivovat. Naše konkrétní nastavení pravidla se zachová a v případě potřeby ho v budoucnu můžeme opět použít. Předveďme si konkrétní příklad. Chceme nastavit dopravu zdarma pouze na víkendy. V Mergadu si přidáme pravidlo pro nastavení cen za dopravu. Po vytvoření pravidla přejdeme opět do aplikace Kronikuků. V ní tomuto pravidlu necháme zatrženou pouze sobotu a neděli a nastavení uložíme. Krony Kuku je skvělý pomocník, i když jste zrovna offline. Díky němu si ještě více automatizujete práci s Mergádem.